Děcka jsou blbí. Já jsem byl blbej, vy jste byli blbí. Dnešní děcka jsou úplně blbí. Četli jste někdy komentáře na YouTube? Měkký i tvrdý i. A v tom není vůbec žádný rozdíl. Ale co když tady ty plebs vyrazejí do ulic? O tom je dnešní video, dámy a pánové. Jak jsou dnešní děcka úplně blbí? Nebojte, všichni jsme byli úplně stejný, není to nic proti dnešní společnosti. Ano, všichni jsme si tím prošli, všichni jsme byli úplně blbí. Pojďme se smát těm, kteří jsou blbí teďka a my ne. A podívejte, ta malá holčička jde nakopnout ten mičuru. Podívejte, jak dá góla přímo do té kamery. Bože, ale já jsem přesně udělal to samý. Vždycky jsem tam rašoval k tomu míči. A teďka všechna ta energie prostě půjde do toho kopu. Miss. Kdo tohle to neudělal? Kdo si takhle nevykloubil sotva koleno, když tohle to udělal? Jesus. To spokojená holčička prostě. I did it. Jak to, že to nejím? To je retard ten kid. Neříkejte mi, že jste to neskoušeli. Nejlepší je na tom to, že nás u toho nikdo nenatočil. Yes. Ok, jak by si vysvětlil barvu člověku, co nikdy neviděl, co je od narození slepej? A tady ta horčička. Viděl jsi někdy barvy borůvky? Nikdy jsem nic neviděl. To je prostě ten problém. Ok, sorry. Je mi líto, že od narození se slyšíš, ale vzpomeň si, jak geniální je Mozart, ta jeho muzika je neuvěřitelná, jo? Tak něco takového je hudba. Všem říkal, že potkal Michaela Jacksona a má s ním fotku. A teď, když našel tady ten obrázek, tak vůbec netuší, kdo to sakra byl. Oh no, to nechceš. Ta představa toho, že prostě, potkal jsem Michaela Jacksona, všem jsem to říkal ve školce. Potom najdeš tu fotku jenom, oh shit. Chudák kid. Viděli jste takový ten dokument o Michaelu Jacksonovi? Weird. Mami, ale já nechci v oběd! A máma, já ti nedělám v oběd, já ti dělám velkou svačinku. A pleb, já svačinka! No, asi to vtipně nebylo. Wow, geniální zábava pro děti. Chápeš to? Já bych měl strach, kdybych viděl takhle svoje děti se bavit. Ty vole, to je úplně jako kdyby se koukali na Tariho nebo Fiziho. Nebo na oba dohromady. Piece of shit! Víš, kde to asi slyšel, co? Kde to ten plebs asi slyšel, co, Laken? Jako pene na straně. Piece of shit! Oh yes! Tady ty jsem miloval, do dneška je miluju. Nejhorší žvejky. To jsou retardi normální. To jsou normální retardi. Ty vole, takhle probíhá přírodní výběr, dámy a pánové. V moderním světě. Uf. Nevím, jestli mamka chtěla vidět takovéhle video. Řekl bych, že ne. Jak zabavit děti? Když vám vypadne elektřina, když nemůžou koukat na svého fyziho, nechte je naptírat plot vodou. To je ale tak zlý. To je strašně zlý. Jak si mají potom vážit práce? Jak po nich můžete chtít, aby to dítě potom někdy v budoucnu vydělávalo peníze rukama? Jasně, že z něj bude youtuber, ty, když ho necháte natírat plot vodou? O bože, mami, dělala jsi to mě taky, proto jsem youtuber, co? Wow. Malý kluk požádal, já nevím, sestřenici, aby mu nakreslila Harryho Pottera. Tak bude nakreslila obličej, jo, fair enough. A on, a já nakreslím nohy! Nehledě na to, že to vypadá jako péro! Tady ten tejpek si hodil šlofíčka, když se probral, tak byl celý počmárený. A holčička tvrdí, že to byl pes, ten zatracený pes. Chápete, že ty psi už umějí teďka vzít do tlamy fixu a takhle vás do geniálně počmárat? Neuvěřitelný. Nenechala jsem jí vypít všechny chemikálie pod řezem. A já chci vypít všechny chemikálie pod řezem, mami!
Ne, dítě chce prostě jenom ňamky. Já si myslíš, že to je džusík. Oni existují pohádky, kde si děti dělají domácí plášť tím, že nosí písek do domu? A vy chcete, aby ty děti byly normální? Ty vole, oni o tom dělají pohádku. Normálně, tvůrci tady ty pohádky jsou pěkný zmimpulové. O ne, on, já už vím, co se stane. Ne, čekal jsem, jak tam, jak se to vrazí do toho skla a nic. No tak moment. Tak to sorry. Ale tohle to nebyla chyba toho dítěte, já bych taky čekal, že tam bude sklo. Ty kráso, ta máma teda dobře pohotová. Ty kráso, koukej na to. Jak se jenom chtěl opřít, aby mohl čumět, a ta máma ho totálně sejvila. Dobře ona. A vidíš, jak byla ještě k tomu daleko? Ty kráso, v sandálech ještě k tomu, jí to tam klouže po té zemi. Kráso, to je dobrá. Tohle to je jako, sorry, ta budova je tak blbě navržená, co byste čekali, to dítě, tady se muselo tolikrát skoro za sebe vraždit tolik dětí. No to bude jedna velká žalobka, I guess. Prostě tady většinou fakt bývá sklo. A taky bych se chtěl opřít a koukat. Ah! Tady je ale krásný výhled na schody. Podobně jako v Harry Potteru, jak se tam popírá, to je o to sklo k tomu hadovi a teďka tam propadne se dovnitř. Same here? To je vlastně jeden malý Harry Potter, on odstranil sklo. Před 11 měsíci. Doslova v době té první vlny korony. Ty vole, když je nedostatek toho hajzláku, všichni kvůli tomu panikaři, jak svidě. A ten tvůj kit vezme ty hajzláky a nás je do vany. Normálně bych chvíli... Máma tvé tam bojuje s těma bábama, ty vole, ty to laťáky. Ty to jsem ty jedna bába, já potřebuji jenom jedno balení. A teďka, když se o to konečně vyhraje ten fight, tak ten její kit to potom naháže do vany. Miluju děti. Jsou mnohem zábavnější, než většina youtuberů. Do dneška miluju prostě takhle, když jdu ke kadeřnici, hrozně příjemný. Oh no, já tuším, co se možná stane. Já jsem myslel, že to bude hlava, ale dobře, ty kine. To je skvělý. O bože, děcka, ty jsou tak úžasný stvoření. Jako úplně s největší radostí tam voholí to v obočí. Ty vole, já bych občas potřeboval zastřihnout tohleto, ty krásu. Já už jsem na to zvyklý, ale ty vole, vždycky, když někdo je novej na mém kanále, tak jenom, co máš ty vole s obočím? Jsi takhle narodil, co mám dělat ty vole? Jitne, čím bys si chtěl být, až vyrosteš? Mrkví. To je vlastně první dítě. Bych chtěla být zeleninou. Oh good, very nice. Jak je možný, že se korona pořád šíří? I don't get it. Ale roušky dětem nedávejte. Ty to nepotřebujou, ty se přece nenakazejí. No pak? Proč je ta matka nic neřekne? Já jsem nějaká biomatka, která říká, oh, my nepotřebujeme vakcíny, oni si vyvinou svoji imunitu sami. Tím, že olizují zábrany, jak víc si zvýšíš imunitu, než tím, že chytneš žloutenku. No way. On chytil ten míček, a ne ten kit. Moment, jako really? Už chápu. Chytil míček pro svýho synka. Synku, tady máš míček, který jsem ti chytil ze zápasu. Koukejte na ten výraz toho otce, to je neuvěřitelný, prostě jenom... Seš debil? Pane bože, to je moje dítě. Oh, ty na gymnázium nepůjdeš. Nechoďte na gymnázium, já jsem studoval Gimpl a je to úplně k prdu. To je prostě prodloužená základka. Okay. To jsem já, když je mi 5 a cítím se fakt hustě, když během fotografie ukazuju prostředíček. Such pedes. Jde na ten výraz. Co? Jak? Cože? Ten kid přišel na to, jak odepro takovou tu následně vytrasí šachtu. A teďka jsem tam zkusil dostat, ale ty králo, to musí být nebezpečně jak svině. Vem si, že ten kit je sám doma a strčí tam hlavu. Shit. Kdyby tam skočil po ramena, ten se nedostane ven. Jako vypadá to vtipně, ale ty krásy, já bych se lek jak svině bejt ten rodič. Doslova tohle bych byl já, potom co jsem si zahrál Half-Life 1. Taky jsem potom hledal vertací šachty a chtěl jsem tím procházet. What the? Ok. Představ si ty vole, že máš dvě děcka, jo? A teďka jedno dítě přijde za tím druhým a říká, ty vole, já jsem právě teďka spolknul takovou tu chujvinu, se kterou se vytahujou sem karty. A jak jsi to udělal? No, hele, ukážu ti to na té koroně.
To dítě doslova během toho, co popisovalo, jak spolklo tohle, spolklo tohle. Jak velký debil seš? Ty vole, to není možný. Ty to je prostě úplný retard. Co s ní příště? Kámo, tak tohle bych pochopil tebe, kdyby byl totálně wasted, nebo zkouřený, nebo já nevím, na nějakým brutálním tripu. Ale ty vole, prostě dítě? Já nevím, v 8 letech? To je milý. Good job, že tady ta ženská byla schopná ty vole odstudovat. S dvěma dětma. Je vše milý. To je hezky. Oh shit, dostávám se do věku, kdybych měl mít děti a začínám to zvažovat. Protože říkám, že děti jsou roztomilí. Oh oh. To je jak uděláš jednorožce? Dáš pěst a dáš prst nahoru a právě teďka děláš hlavu jednorožce? That's how you make a unicorn. Takhle uděláš jednorožce. A ona vůbec netuší. Vůbec netuší. Tohle to mě třeba hrozně baví na dětech, že oni vůbec neví. Když tam odleť. Jsi ready? Udělej to. Zatrup. Já myslím, že ta holčička má celoživotní trauma. To je brečet. Kámo, ta je brečet. To je totiž strašně hlasitý. Můj tříletý kid mi právě udělal oběd. Těstovinky, moje oblíbené. Super. Layla. Yeah. Where else do you like to eat? Layla. Yeah. Nando's is closed as well. We love Nando's. And KFC. No tam bylo KFCčko, jak si vidím. Hele ne, mamka musí vařit. Ne! Pizza Hut's closed too. Ty vole. Ty vole, já teď těma dětma hrozně pohrdám. Protože my jako rodina jsme vůbec nechodili do restaurací. My jsme opravdu šli do restaurace tak třikrát do roka. Jinak jsme škudlili všechny ty many a vařili jsme si sami a máma ještě k tomu vařila zdravě, takže se to nedalo jíst. Promiň, mami, ale občas ty obědy nebyly nejlepší. Nekoukej na moje videa. A prostě když vidím tady toho kina, prostě pizza má zavřeno. KFCčko a McDonald má zavřeno. Já do prčic nevěděl, co to je KFCčko a McDonald do střední školy. Mě zkazili až ty vole moji spolužáci. Já jsem vůbec netušil. A když už jsem si šel dát něco do mykáče, tak za nějakých 30 korun, protože jsem víc kapesního neměl. Pohrdám váma, děcka. Vy co chodíte do mykáče, ty vole? This is you. This is you. Směje se vám celý internet. Řekni to, dělej. McDonald's je zavřený. Okay, Lucy Jo wanted to wear a costume to bed instead of jammies. So she picked out Elsa, because it's kind of like jammies and looks comfy. Nora wanted a costume too. So she's a hot dog. Že rozdobili. Já bych tak jako kid chtěl spát tyhle v hotdogu. Co je tom divnýho? Jak možná i teďka spal jako v převleku hotdogu. Ty vole, já potřebuji koupit hotdog kostým. Budu v něm natáčet. Tačka učí svého syna, aby dělal andělíčka. Oh yes. Ok, takže kidy, slehneš si do sněhu a budeš dělat takhle. Neboj se nic. Jak mu čapne tu ruku a jenom musíš takhle, vole. A too late time. Jak se říká, takový čínský přísloví. Nejsou špatní žáci, jsou jen špatní učitelé. Troubo, máš to. Jo, děcka nejsou blbí, jsou blbí rodiče. Jestli se vám reakce líbila, můžete hodit like, pokud chcete víc, nebo můžete doporučit, co jsme mohli natáčet příště. A no, já se s váma loučím. Děcka jsou blbí, ftv. Tchau.